super bezpečná cesta, díky chalani. 2 km máme dole. Dúfam, že je kasíne fén. Nie je to ani signál. Celá cesta do kopca, do piče. Zažili sa tu jebať do kopca. Proste má na kopca. Obchod. Ja si kúpil nové topánky, to grco. To či úplne nechcem. 14 srdiek a jeden krásný zadek. Takže vyrazili jsme na kontrolu běžecké trati směr Kings, Casino Rozvorov z hotelu Český les. Náš běžec, náš kůň Adrian měl by být aspoň teda na trati. Byla uzavřená sázka běhu na 25 km o 100 euro. Pokud to nedoběhne, vyhrál jsem 100 euro. Pokud to doběhne, vyhrál jsem 100 euro. A zatím jsme na ní nenarazili. Tak jo, jedem a naraz. Tady Adrián. Tak co? Som vyšľahaný, ste ma pekne zaviedli. Už dobíhá do cíle. Dal to. Přišli jsme o lové.